Jmenuji se doktorka Kristýna Rámkuk a mám doktorát v psychologickém poradenství a také PhD v oblasti vědeckých strategií a postgraduál v oblasti nanobiotechnologie. Pracovala jsem na univerzitách od Harvardu po vyučování v programu CME a pro rezidenty na univerzitě Johnse Hopkinse. Pracovala jsem ve farmaceutických a nanobiotechnologických firmách Alexion, Pfizer a dalších. Vytvořila jsem receptory a patenty, které detoxikují prostředí i lidi, protože mým poselstvím v životě se stalo pomáhat lidem pochopit a pomáhat lidem s faktem, že naše těla jsou zanešená toxiny, stejně jako prostředí, ve kterém se pohybujeme. Toxiny, které vyvolávají záněty a také mění genovou expresi, vyvolávají nemoc, kterým by nemuselo docházet, kdybychom vyléčili to, co se děje v prostředí i v těle. Kdyby se nám podařilo odstranit těžké kovy a toxiny a ten ničivý proces, který probíhá v našem prostředí i v našem těle, kdybychom vyčistili těla a zbavili se věcí, které mohou vyvolávat nebo zhoršovat nemoci, měli bychom lepší kvalitu i kvantitu života. Vyřešit příčinu pro mě znamená, že místo, abychom léčili nemoci, tak zastavíte nebo vyřešíte to, co tu nemoc v první řadě způsobuje, a to je poselství, na které bychom se měli všichni zaměřit. V prostředí našem probíhají věci, které spouštějí zánětlivé procesy v těle, což spouští buněčnou kaskádu. Buňky začínají komunikovat a místo, co by si předávali pozitivní poselství, tak místo, aby hovořili pozitivně o dobrých věcech, tak se tam šíří negativní zprávy v těle. Je potřeba vyřešit, co se v těle děje a porozumět mu. A potom podnikat pozitivní kroky, aby se věci začaly postupně zlepšovat, vyčistit tělo. Je ten rozdíl v tom, jestli bude v těle probíhat pozitivní věc, nebo se tam bude dít něco nepříjemného, jako když vám celý den někdo mlátí do kastrolu, naše tělo se pak cítí špatně. A to je úžasné uvědomit si, že máme možnost tohoto dosáhnout a něco v tom skutečně podniknout. Nemůžeme mít kontrolu nad vším, co se děje v našem prostředí, ale můžeme mít kontrolu nad tím, co dostáváme do těla a jak se to projeví na našem životě. A to je síla. Jedna z věcí, které na mě velmi zapůsobily během mé kariéry a opravdu mi změnily život, bylo to, že jsem jako výzkumník a vědec, když jsem se dívala na data a pracovala jsem v různých firmách, tak ten proces, jak jsme vytvářeli léky a distribuovali je mezi lidi, tak jsme dělali principiální výzkum, dívali jsme se na to, co se děje v různých stádiích, ale uvědomila jsem si, že se nedíváme na to, proč vůbec ty nemoci vznikly. Uvědomila jsem si, že my nepomáháme lidem zajistit, že ta nemoc u nich vůbec nepropukne nebo že ji budou moci zarazit, a to mi dělalo starosti. A uvědomila jsem si také, že to, že já chci vyřešit ten problém, neznamená, že to chtějí i všichni kolem mne. A to pro mě byl takový velmi zlomový okamžik. Mé poselství na této zemi je, myslím, pomáhat lidem dosáhnout toho nejlepšího, co mohou. Vy musíte vyčistit své tělo. A není to něco příležitostného, je to něco, co musí probíhat každý den. Jsou různé způsoby detoxifikace. Můžete začít teď a začít čistit sami sebe. A dosáhnete tak emoční i fyzické čistoty. Jakmile začnete bojovat ten boj detoxifikace, dáváte sami sobě sílu a moc a pocítíte jistotu v to, co děláte, a nebudete se bát se zbavit těch špatných věcí, toxinů a všeho dalšího.